Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, vás u další videa ze hry Age of Empire 4 za Moskvu, nebo jak to nazvat. No a minule jsme skončili, že jsme teda ubránili Moskvu před Mongolama a teď budeme pokračovat. My jsme tady tu cutscenu viděli v minulé epizodě, takže já ji přeskočím. Nebudeme se na ní dívat dvakrát, necháme to načíst. No a uvidíme, jak nám tady to půjde. Protože co jsem to pochopil... Co jsem pochopil, tak já nevím, proti komu teď vůbec budem stát. Já jsem to moc nepochopil, tu cutscénu totiž. Buď proti Mongolům, nebo proti Litevcům, nebo nějak tak se jmenovali. Ale myslím si, že proti Mongolům, ale nejsem si tím jistý. A nebo počkat. Nevím, proti komu budem bojovat, to se asi uvidí za chvilku. Mongolové budou s náma možná, já se fakt nejsem jistý. Trade routes between Rus settlements supported a vibrant economy, which in turn allowed Moscow to pay forward tribute to the Golden Horde. If Moscow was to avoid a Mongol attack, Dmitry would have to meet the Horde's tribute demands before the Khan's patience expired. Tak, pay the Mongols. Jo, já musím zaplatit goldy. Moscow's primary means of raising the taxes demanded by the Horde. Tak to je výborný. Počkej. But Prince Dmitry would have to keep his traders safe from raids by opportunistic bandits that stalked the countryside. To rozumím, to už známe. Ale mě zajímá, kdo mám si ty goldy. Tady máme ty obchodní ty stanoviště a kde mám vzít goldy, já mu musím přímo vydělat, jo, no tak to bude veselý tohle to. To pošlu sem. Moscow's trade was strong. Dmitry could bolster his income if he could locate additional trade partners. Jasný, tady se těží, to je dobře. Tady máme nějakého jednoho vojáka, dobrý. Takže já jim musím co nejrychleji zaplatit, jinak bude ende. Jinak nás nakopnou do prdele. Já bych chtěl spíš mlín, kde je kurva mlín. Toto je mlín? To není mlín. Kde je mlín? Nebo to je mlín? Ne, to není mlín. Já nevím, co to je, já extrémně nevím, kde je mlín do prdele? Já tu nemám mlín z nějakého důvodu asi. Dobře, tak já zkusím postavit tady toto sem. A uvidím, co z toho. Jo, asi to bere jako mlín. Jo, bere se to jako mlín, dobrý. Bere se to jako mlín, je to v pořádku. Tady ty si zatím pošlu na další dřevo. Budu dřevo robit. Ano, dřevo budeš robití, to máš pravdu. Čego dělati nadobno? Postrojeno jest, ladno. To generuje goldy? Ono to generuje. Jo, fakt generuje to goldy. Nice. Raduj se. Načnu trudit. Gotovo trudit se, já zde. Postrojeno. Čego dělte nadobno? Já postroju si je. Ty vole, jak jim to mám zaplatit za takovou chvilku? To nejde. Já postroju, já zde. Postrojeno bude. Tak extrémně za vodou nejsem. To je obchod? Jo. Čo mám hodně? Oj. Na cestách jsou bandité, jo? Tak to ne, vole. Tak to ne, ty zmetku. Verbež bandická, to ne. Zapomeňte.
Ještě mě zajímalo, jak to mám zaplatit přímo. No to jsem totiž taky zatím nepřišel. A tady je co? Jo tak. Odlesňování, achievement jsem dostal, nice. Tady nemůžu, jo, tak to je super. Чего делать надо? Люди ждут наказы. Так, ещё дамы тады. Построено будет. Люди здесь вот. А тай ты пошлеме на тяжбу. На тяжбу. Тай ты он стал печарный. Теть. Слуг жаловаться нельзя. Слушайте. Increasing Moscow's income required locating additional trade partners. To do so, the Muscovites needed to scout the land in search of new settlements. Sem. Zarku mě ještě rozmlátí o držku tamti. Aha. Ne, dobrý, to jsou jenom té... To mě za stolik nevadí. Farevník gotov jest. Dobrý, Goldy. Tady jsou taky nějaký, ne, tady nejsou. Co je zas? Vlk se mi do toho ještě bude montovat, ty vole. To je dílo tady toto. A co s tebou? Další Goldy už jaksi nejsou totiž. Dobře, mám silnout. Tak. A teď mi ještě... Což mám udělat? No a doufám, že to zaplatí. To se ještě uvidí. Tady se fajtí furt. Jsme jen tak vyhráli, ale. To už toho času není. A nebo stačí třeba vyslat skauta, nebo někoho. Slušej na kasno. As the deadline for payment of tribute approached, jo, už to můžu zaplatit, dobrý. To collect the necessary taxes. Tak co je? Já jsem dal clear, já jsem piča. Tak a táhněte, tataři. With the golden horde paid, the Muscovites could concentrate on expanding their territory. Until the next payment was due. To je, oni nás ale útočí od teď ze všech stran tady. Přemýšlím, jak si ochránit ty cesty, aby byly bezpečný. Oni nic nedělají, tady těla noši. Začnu, trudíte se, robota žděl. Nakazy budou. Tak, tady mohl přistanout další to. Tak, tak. Tak. Tady nic nemůžu, dobrý. A tady bych to mohl udělat úplně jednoduše. Já se tady prostě obráním. Postaně dáme si lučišníků co nejvíc. To nejsou lučišníci. Ty a ty jsme asi prohráli. Dobrý. Nebo dobrý to fakt jako není, no. Jedna z mála věcí, která to jako fakt není. Co chcou? Neduším.
Dobrý, ti jsou mrtví. A já bych měl pomaličku začít budovat i teda nějakou tu armádu. Tady mám tohle z toho, toho chci využít. Saving game, proč? As Moscow grew in riches, the Khan continued to demand taxes. If Dmitri did not pay, he would face the swift vengeance of the Horde. Jsou hajzlové normální. As Prince Dmitri sought to increase Moscow's power, he turned from trading with his neighbors to purchasing their lands outright. Dobře. If he owned the surrounding lands, Moscow would be the dominant center of Rus' power, and Dmitri would be secure as Grand Prince. Hej, to jsou normální šmejdi tady tohle, to jsou vyděrači. Po mně chcou furt nějaký finance. Стрела на тетиве есть. Войны на браню готовы. Чего делать надо? Но... Да, сделаю. Уже дальше, рихло прийдешь боцать. Иду уже. Сие возможно есть. Я тай спи за тим поставим тай тото. Радуйся. Люди служите готовы. А потом увидим, как дальше еще. Рцы, яко делайте. Лучник готов есть. Tady tak. Tady už mám další, to je dobře. S ní sice nevím, co chci dělat. Tady čekají už na mě. Dobrý, tady to jako porazím úplně jednoduše. Tady se staví tohle sto. Tady postavíme další. Postrojený jest, ladno. Co je? Já ale vůbec netuším, co po mně chcou. Nemám to tady asi. Dobrý, mám to tady. Tak tady uděláme další. Ajaj, bitva. To nedopadne asi moc dobře. Se tady objevili úplně z ničeho nic, ale. Tady ti teď utekli. To je dobře. Tady ti prousem udělat lepší obranu. To není moc dobrý tady s tím. Aha, ne, dobrý, to drží, absolutně v pohodě. Tady tak. Výborně. Tady postavíme další. Za 4 minuty mám zaplatit, to není moc dobrý. Vrci, jak děláte? Vojni, nadobný, jdíte. Tak, dobrý, další je dead. Na ně. Vůbec se s něma nebudem srat. A uděláme ještě jeden ten. A dobrý. Tak, to jsme se taky zajistili, že jsme v klidu. A tady si to brzo zajistíme. A jak to vypadá? Tady to nepotřebuji nic zajišťovat, takže tady ty pošleme sem. Za jak dlouho musím zaplatit? Za chvilku. Tady to vůbec není, co je. Vůbec nevím. Co tady tohle to znamená? Tohle jsem splnil. To jsem rád. Co když se sem půjdu podívat jen tak jako? Jo, tady dáme nový lukostřelce samozřejmě.
Tady samozřejmě taky. Ispravljajte se, napřeš, vojni. Mě poražají. Vojni, napřeš. Tobě sdělují. Tak, teď jsou skončení. Tyhle, ty máš žít. Tak, parádička. My se posuneme tady zase dál. Tady ten tady postaví tohle sto. Ale furt nevím, co tady tohle sto. Kolik taxis from Nadebron? Zajímavý, jakože tady od těch? Ne, já si teď fakt nejsem jistý. Lidi, služíte gotovi. Já myslím, že mám udělat toto, ne? Nakaz bude tort na lap. Priukat, urozumím. A nebo já už vím, co mám asi možná dělat. Udělá to něco? To se uvidí. To se ještě uvidí, jestli to něco udělá. Tady už čekají další, že by se na mě vrhli. To jim nemůžu samozřejmě dovolit. Tedy byl on sám nechá zabít, to je fakt tatar. Ale já vůbec nevím, co tady s tím třeba. Co je sakras? Jo, musíme zaplatit. Before he could purchase the settlements, Dimitri needed to prove he could provide safe passage for the traders and their goods. Dobře, furt nevím sice o co jde, ale dobře. Já teď potřebuju získat goldy. A 1300, jo, mám vyplatit. Ale už začínám chápat tady tohle. Už tady tohle začínám chápat, jak funguje, takže já udělám jednu dost zásadní věc. Nakoupíme tady ty klauny. Tady to zavřeme. Už mě to začíná docházet. Ty jo, tady jsou ty jejich útoky čím dál agresivnější. To musíme uklidnit. Uklidníme úplně jednoduše, uklidníme. Jo, tady bych měl vyslat dalšího panduláka. Nebo kolik se jich... Co se flákáte, vole? Ježiš, oni to už vytěžili, co hovada. Tak těžme dále, ne? Tady ta nic nedělá. Chyba. Rovnou vyšleme tady další ručišníky. Kde mám ty za tady ty? Zatím je nechám tady. Tam bychom taky měli posílit. A že byste se s ním třeba vypořádali. Tak. Takže tady to máme taky. Saving games. The Khan once again demanded taxes from the growing Rus provinces. But this time, the price to keep the horde at bay was higher than ever before. Pay to Mongols. 1500? Ti se posrali. With safe passage established, Dimitri could now purchase his first settlement. Tady hned postavíme další. Co zase tady toto, vole? Tady tak. Dobré, tady. Umístíme další. Ochranu.
Jo, a já bych měl udělat další věc. A to je toto. Tady postavíme další a ještě jeden postavíme tady. To oni mě ho zabijou. To by nebylo dobrý vůbec. Si ho radši vrátím zpátky, to by nebylo vůbec dobrý. Tady jde opravit tohle z toho. A tady jich chcou nový ručišníky. Dmitry purchased the lands of Troitsky and extended Moscow's power. The town would now generate gold without the need for taxing traders. Dobrý. Takže koupili jsme jedno a já potřebuji koupit tři, však tady tři ani nejsou. Počká, mám ještě jednu otázku. Když udělám tady toto. Jasně, tak už to spojen jenom tam s tím. Takže tady na tom zamakáme. A toto je teda aktuálně můj novej ten. Chápu, chápu. Se na to tady teda připravíme. Proč se nic nemůžu postavit, to je záhada pro mě. Uděláme tady nějakou plus minus obranu. Aby nás nemohli útočit tak často. Tady tak. No jistě, už jdu další. To je verbež. Raduj se. Odpravuju se. Já postroju si je. Tady už čekají taky další, to je výborný. Tady budeme postavit další. Postrojeno bude. Toto schovám. To je blbé. Toto je dost blbé. Ne, oni mi tam zabili tam tu do pytle. Na ně. Proč nešli dovnitř? Ty jsou tupé, ty vole, jak, ale jako to extrémně. Dobré, no. Tak a dost. Vysílám trestnou výpravu. Kde mám jízdu ideálně? Nikde. Válka bude. Jak chcete, šmejdi. Tak já se připravím aspoň tady na toto, ale... Že tady jako se taky bude takovou o to bojovat docela aktivně. Tak, vytradujeme to s něma tady. Tady to s něma taky vytradujeme pořádně. Tady furt teda pokračujou v útoku. No, tady to zpomalíme. Tady to vyšleme sem. Nesmíme tak spíchat zase na to. Výborný. Tak, tady udělám tohle. To už hoří, bohužel. Už mám nějakou tu armádu tady vybudovanou. Mám. Pošleme rychle sem. A za chvilku společně udeřijou. A jinak jak to vypadá tady s tím? Moscow's power grew as it absorbed the lands around Kolunma. Bandits remained a threat on the roads, however. Tak, paráda. No jenže tady je, že mám koupit tři.
Což mě do palice moc neleze, to nic to rozpadá, rychle na ně. To by nebylo dobře, to asi nebude dobře, když se mi to rozpadne, co? Tak, takže jdou posily. Co dělají? Tady to mě docela děsí, to co se děje teď tady. To vypadá dosti nebezpečně. No dobře, ale kde je ten třetí, který mám koupit, to by mě zajímalo. A musím zase zaplatit, a já už mám dost, dobrý, na zaplacení mám. Patnáct, že? Co už mi jdi. Tak, a kde je ten třetí, no, je ten poslední. Ty vole, mě to fakt zničí už takovou. To bude blbý. Tady potřebuji dělat nějakou jakou základnu, jako kdyby. Asi. Ať na mě útočí, jako kde můžou. Kde můžou do mě jdou? No mě ale zajímá. Toto je řeka, nebo co to je, nebo to je cesta, co je tady toto. A kde je ten třetí, který mám koupit? Tak, dobrý. Teď to tady zahájíme, složitější obranu zase o něco. Tady už máme docela dobrou trestnou výpravu. Hele, tady něco je prej. Jdem tam. Jednotky na to máme. Tak, paráda. Uděláme tady nový baráky. Taky docela zásadní důležitá věc. Tak, já tady ještě udělám jízdárnu. A rychle začít makat tady na tomto. My se tady s něma pořešíme, ale máš makat, vole. A já už jsou tu. Jenže tady to mi nevypálí, jo, tady to mám moc dobře opevněný. To mi nevypálíte. Co je, co se děje, save the game. Pay the Mongols, už zás, vole. 1700 chcou tentokrát, dobrý no, vole. Jak to tady ubráníme? Tak na ně. I tady ti nebudou makat, že? Uděláme jízdu. Počkej, najty nemůžu dělat teď. Můžu udělat lehkou jízdu. Chci se zastavit toto za armádu tady. A oni útočí tady na to, no, tak to mi je jedno. Tak, já už se tady pokryju nějak. Počkej, jděte na ně. A vy jděte dál. Já potřebuju, aby jsme zjistili, co je tady ten hlavní úkol. Jinak mě ti Mongolové sedřou z kůže. A to by nebylo dobré, když mě sedřou z kůže. Jenom pro co jako tady jdu? Já mám takový bandity. Dobrá, a pro co tady teda jdu? The small settlement at Perislav welcomed Muscovite scouts and the prospect of trade.
but more traders on the roads meant an increased threat of bandit raids. Dobře. A tady rovnou zareagujeme, tak jak bychom měli zareagovat. A to tím, že postavíme tak ze tři panduláky. Pošleme sem. Tady se neustále útočí, ale to je asi jasný, toto se asi nezbavím. Jak to tam mám dát, aby to fungovalo? Třeba. Dobrý. Jak to, že nás nestavijou, ty vole, mě je z nich na blití. Dobrý, tady mám jízdu a tady mám i obranu vlastně, takže dobrý. Utečte. To se nepovedlo. Tak, dobrý. Ale ty si jako nedaj pokoj, šmejdi. Slušajte. Ti jako do mě jedou vším, co mají. A já bych to chtěl přesunout teda sem, zase jsem zvědavý, jak se mi to povede. Nebo ne vlastně. Proč to objíždím, tak jde mi to jedno. Co je, vole? Gotovi jsme. Na ně. Tak, tady uděláme ten otvor. Postrojeno bude. Lučišníky budeme vysílat rovnou sem. Panďulák vyšleme tady. Kde zás, vole? Ne! Co fakt, hajzlové? No tady budu muset no nějak prostě zmobilizovat celý. Jinak to špatně dopadne. Nevystal jsem sem nějaký ty? Aha. Manduláci možná skončili tady už. Hele, tady ty by se mohli zničit, mi tak napadá. Hej, ale ty jsou jako všude. Kde zas útočijou? Tady furt, dobrý, tak to mě nějak, ne, tady jsou ti panduláci, nice. To je dobrý. To tady rychle dokončíme, tady tohle tu práci, a dobré. Ale něco bych zkusil, abych se zkusil podívat, co je tady. Tak, tady je to dostavěná další věc. Náhle, někam odešli. Podezřeli. Lučník gotov jest. Já postroju si je. My jsme tady prohráli, tak to je dobrý, no. Nakazí su. Zničte je. Hele. Co tady je? Nějaký město další. To je dost zajímavé. Jsem rád, že jsem našel tady to teda. Tady se čeká, tady se chystá na nás nějaká obří armáda, to se mi vůbec nelíbí. No a tam asi vyšleme nějaký posily, to tak vidím. Muscovite scouts located the town of Sustel and trade could begin. Počkej, a traduje se vůbec něco? Ono nevypadá, že by se něco tradovalo totiž. To je divný. Jo, já rovnou teda zaplatím Mongolům. 1700, co? Mám? Mám, bez problému. Tady tak. Tady tak. Abych už se o to nemusel starat tady.
si to užijte, no, jako. Jo, už jedou. Tyjo, aha. To bude trvat tak dlouho, jo. Tak to je super, vole. Tak, tradujem. Jak jsem dostali, vole? Oni můžou přes ten les? To jsme si nedomluvili. Tak tady to budeš chtít lepší obranu, jak vidíme. Tady si zaberu ty goldy. Počkej, jsme teď u toho. Ne, vy na to úplně kašlete. Tady uděláme další. To oni utočí, ale reálně ze všech stran na ty moje města, to jsou jak hajzli. Aha, to je lučišník, tak to ne. To budu muset zlepšit tady tu obranu ještě. Tady třeba dát ještě jednu věž. A potom už to asi bude stačit, doufejme. Tak, paráda. Tady dáme další. A potom ještě jednu dáme tam. Tvá, to je práce si tady to ubránit. Mám další. With the gold he had raised, Dmitry purchased Parislav outright. Moscow's power over the region was now secure. Ty to vypadá, že to zvládl. Ty ve zázrak. Mám to za sebou, tady to byla strašná mise, ale... Strašná to operace, ale dobrý. Zvládl jsem to. Principalities under Dmitry's sway, Moscow was now the preeminent power among the Rus. The time was coming to throw off the Mongol yoke. Tak, paráda. A on je dost možný, že teď budeme mlátit po palici, teď budeme mlátit po palici Mongoli v tom dalším kole. Jakože už nechcem platit. No a to uvidíme. Takže tak, já se rád za sledování, budu rád každý like, odběr komentář, no a u dalšího videa. Čus.